Oprava a rekonstrukce zámecké sýpky v Jirnech, soukromá galerie. Opravu a rekonstrukci sýpky dotvořily novodobé prvky, které však respektují historickou hodnotu okolních budov. Původní povrchy a konstrukce bez historické hodnoty byly odstraněny. Hmotové a prostorové řešení nepřesahuje původní obrysy objektu. Budovu doplňují lehké venkovní pochozí terasy v prvním nadzemním podlaží, balkóny v nadzemním podlaží a lávka propojující zámek s galerií. Po rekonstrukci bude objekt sloužit jako galerie a depozitář uměleckých předmětů. Dobrý den všem. Proč jsme přihlásili akci rekonstrukce zámecké sýpky v Jirnech do stavby roku Jihomoravského kraje? Jednalo se o náročnou rekonstrukci historického objektu, kdy jsme museli sanovat veškeré konstrukce objektu, ať už to byly nosné konstrukce, podlahové konstrukce, stěny, omítky, zejména krov. Myslím si, já jsem přesvědčen, že i investor si to myslí, že se nám akce podařila dokončit ke spokojenosti investora, architekta a přes veškeré problémy, které jsou dneska na stavbách běžné, jsou všechny zúčastněné strany spokojeny.